Víte, jakou věc v dnešní době používá doslova každé filmové studio, mnoho youtuberů, a kterou když použijete, tak se vám kvalita vašich videí zvedne o 100%? Touto věcí je green screen. A v dnešním videu vám ukážu, jak green screen používat, na co všechno je ho dobré využít a proč zrovna green screen zlepší kvalitu vašich videí. Tak jdeme na to! Abyste mohli profesionálně používat green screen, musíme si nejdříve uvědomit, co to green screen vůbec je a jak funguje. Takže, green screen je technika používaná ve tvorbě videa. Pomocí ní můžete odstranit pozadí za objektem a nahradit ho jiným. Důležité je si ale pamatovat, že green screen je jako všechny věci při natáčení videa. Tedy, pokud ho pokazíte přímo při natáčení, hodně vám to stíží práci při editu. Takže, jak připravit green screen ještě před natáčením, tak abyste s ním neměli moc práci při editu. Za prvé, je dobré používat takové plátno, které se dá vyžehlit. Tím zamezíte přehybům. Pro dobré klíčování je nejlepší, aby bylo plátno co nejrovnější. Toho se dá také dosáhnout napnutím plátna. Druhá velice důležitá věc je nasvícení. Protože jakýkoliv stín může vadit při klíčování obrazu. Když už tohle všechno víte, můžete začít natáčet. Nezapomeňte ale na to, že plátno by mělo být tak velké, aby zabíralo celý záběr kamery. Takže jste dotočili video. Teď přijde postprocessing a edit. Ale ještě předtím, než se podíváme na samotný edit, bych chtěl zmínit, že green screen jde udělat v téměř každém programu na střih videa. Já osobně používám DaVinci Resolve, protože si mi v něm pracuje nejlépe. Pokud máte scénu nebo video s green screenem, je dobré nejdříve naklíčovat pozadí a až potom stříhat samotný klip. Protože pokud si ho nesestříháte dříve, budete muset klíčovat každou sekvenci mezi střihy zvlášť. A jak tedy green screen udělat? Nejprve musíme jít do kolonky Effects, kde vybereme efekt 3D Keyer a ten přetáhneme na váš klip s green screenem. Potom vybereme možnost Open Effects Overlay a zkontrolujeme, zda je možnost zapnutá. Musí být bílá. Dále přejdeme do Inspektoru, do kolonky Effects. Samozřejmě musíte mít rozkliknutý klip s green screenem. V Inspektoru vezmeme kapátko a klikneme na zelené pozadí. A to by mělo samo zmizet. Potom už jenom doladíme detaily pomocí kapátka s pluskem a dále už jenom potáháme Despill, abychom odstranili zelený okraj z objektu. A tím máte hotovo. Stačí už jenom přidat další klip pod vaše záběry s green screenem a máte vyměněný pozadí za jakýkoliv klip či obrázek za pár minut. Takže jsme si ukázali, jak udělat velmi kvalitní green screen. Pokud chcete vidět další video o tvorbě videí, zanechte na tomto kanále odběr. A uvidíme se u dalšího videa. Zatím ahoj!